říkám, tady jsem. No tak kolik zamykáš? No, protože jako když se vracím, tak svou zamknu. A proč zamykáš venčí? Protože to vlastně odvíkat, to pojedeme ještě jednou. Kolo máš tady, jo. To je ještě jednou, kolo máš tady. Ale nehraj si. Kam se táhne? A proč zamykáš venčí? Ale promiň, jo. Běž domů. Už toho mám dost. Už nikam lajdat nepůjdeš. Co ti takhle hovoril? No, že jsem chtěl ještě někam jet pryč bez dovolení, jo. Když jsem zamknul ho. Tak to chodíš na povoleně von? No, tak jako, tak nějak, no. Že jsem někdo, nevíme kdo to je, víte sám, že webové stránky to je naprosto anonymní, že jo, tam si může napsat kdo chce, co chce, že jo, a takovýhle to. No jo, no. Bylo by lepší, kdyby šli, ale tam tím hlavním vchodem, když jste tady motat tím sklepem. No, nebo jestli jsem... Ale tam musíš jí odemknout, pak. No, já ani nemám klíč, ani nevím, kde je, já chodím furt jenom tudyma, jo. Obvykle se do toho dělá nějaký polstrování, řemínky a takové věci, to ještě nemám. Já se dodatečně přidělat, takže to časem udělám, ale nechám udělat teda. Zatím to ještě nemám, takže si vypomáhám takhle 3 kulichama na sobě. No a potom už to celkem drží, jak se také bacha, aby tam nebyly ty čepice vidět, pokud možno. No a takhle už to jako drží. Vlastně, že když v tom udělám nějaký průčí pohyb, když se mnou někde flákne, odletím 2 metry, takže mi to asi spadne takhle. Ale jako takové nějaké ty základní věci, které se... No, tohleto už by možná bylo riziko. A nějaké ty základní všelijaký věci, které se dějí v tom šermu, tak to je jako celkem bez problémů, jako tak je to drží, no. No, že jsem od přírody trošku jako postižený mentálně, no, takže jako tím pádem je asi fakt, že prostě nemůžu žít úplně jako normální člověk a prostě podávat třeba stejný výkony a prostě tak nějak jako stejným jako do stejné míry žít prostě takovej ten jako normální život, no, což jako v podstatě zase leckomu jako může způsobit i obtíže, no, právě tímhle s tím, jo.
si říkal Hergo, tak jako proč někdo nemůže vytvořit jako opravdu nějaký takový svět, kde by jako byly třeba celý města a prostě a kluby a spousta různých prostě zajímavých věcí všeho druhu a jako podobu třeba pro toho avatara jakoukoliv a prostě opravdu neomezený možnosti. No a jako, takže jsem byl rád, no, že jsem narazil jako zrovna na ten Second Life. Přece jen v Second Lifeu si tu podobu můžeme vybrat, jo. Tam si prostě můžeme vybrat všecko. Můžeme si tam vybrat tady jméno, jaký chceme, můžeme si tam vybrat podobu, prostě dlouhý vlasy, krátký vlasy, jo, velká vejška, malá vejška, prostě cokoliv. To si jako v reálu absolutně nevybereme, nebo maximálně se to dá třeba ovlivnit omezeně, ale jako víceméně spíš ne. Takže když se dívám na ty avatary, tak si říkám, že třeba jak vypadá avatar, že má prostě daleko víc vypovídací a jak se jmenuje, že to má daleko větší vypovídací hodnotu o tom člověku, třeba než bych ho potkal v reálu. Jo. Víceméně ho uvidím v nějaký podobě, kterou mu předělila příroda, no, pod jménem, který mu předělila matrika. Říká se, že je to virtuální, že je to nereálný, ale já to prostě, pro mě to třeba v tomto směru je daleko reálnější, jako reálnější prostě kontakt jako s člověkem, no. Jako pár škol jsem prošel, no, tak jako díky tak nějak jako tomu, že jsem to bral vážně, občas teda taky díky milosrdnosti učitelů, tak jako jsem je i dokončil, ale jako víceméně z toho vždycky vyplynulo, že jako tu práci dělat nemůžu, no. Tak jako od té doby vozím noviny a reklamu a takové věci, no. Můj literární hrdina vlastně jako z fantasy povídek, takový jako tajný vyslanec nějakého krále, který chodí po té říši a luští tam různý takový záhady. Třeba ten Jergon, to je takový trošku slaboch rozervanec, no. Já jsem jako člověk takovej prostě, no, taky mě jako moc nebaví jako třeba škodit lidem nebo být na obtíž nebo tohleto, ale tak jako ten život
nedává vždycky na vybranou člověku, no, takže jako no ten Jirgon je vlastně takovej, že jako víceméně musí občas dělat hodně nepříjemné věci, hodně zlý věci a jako tak nějak má pocit, že jako prostě že prostě natolik společenským odpadem, že jako vůbec mu uniká jako dobro jako takový. No, tak začal jsem tím, když mi bylo asi tak 10 let, no teda tenkrát to ještě nebyla fantasy, to bylo někdy v půlce 80. let, to byla jako sci-fi v podstatě, no. Tak nějak víceméně od Boha to nemám, takže jsem se k tomu jako musel dost probíjet a vlastně se probíjím do dneška, protože jako člověk furt dělá jakože nějaký chyby a bude to zlepšovat, zdokonalovat, no. Čo má spoločné Jirgon zo Second Lifeu s tebou? No, asi akorát to, že je to exhibicionista, že má rád barevný hadříky, no. Jinak asi nic, no. Tak je, jinak jako vizuálně pramálo, takže to se asi až tak moc ne, no. Jsem takový jako celkem exhibicionista, rád se jako předvádím před lidma, no a na druhou stranu se taky rád jako docela hrabu i v tom duševním bahně a jako i při tom psaní takhle jako zkoumám prostě lidi tak nějak trošku jakože do hloubky, no a to divadlo jako víceméně možňuje obojí, no. Takže jako proto ho mám rád, no. Môžeš niečo zaspievať teraz? No, tak to radši ne, jako no. Mně to jako moc nejde taky takhle doma, že jo, tady, no, to jako. No, tak jako tady taky mámu, že jo, a jako před rodičem radši ne, no, to jako předtím jako bych měl problém třeba i s tím divadlem, jo, to jako jsem rád, že jako celkem rád, že nikdy nebyli na tom představení, no. No, tak jako nevím, jako neznám přesnou diagnózu, no, ale tak jako jsem prostě nějak pravděpodobně lehce retardovaný, no, mentálně a nějak nevím, jestli se na to nevážou nějaký takové věci jako deprese a takové věci, nebo no nevím, no, já jako se přiznám, moc zase k těm psychiatrům nechodím, takže jako tu diagnózu neznám, no. Hej, kvíři a mudrcové, žáci, mistři, prorokové.
A víc otvírat pusy. Ještě jednou. A. Veškeré herecké plémě blázni, herci blázni ke mně. No a je to tam, jenom před divákama to nemůžeme udělat 3krát za sebou. No tak jako chtěl bych být duševně zdravý, no jasně, prostě normální, jako normální člověk, který může mít normální život, no. A hlavně chtěl bych mít taky nějaký jako opravdu prostě nadání, aspoň pro ty věci, který jako mám rád, jako třeba to psaní, to divadlo a takhle. Opravdu tak, abych prostě mohl mít úspěch v nich a třeba se tím i živit a tak, že jo. Tady dost pěkných věcí, jako často je to nepříjemné, všechno to pomyšlení, co vlastně oproti normálním lidem jako nemůžu. No ale jako pořád jako je tady spousta pěkných věcí, jako který stojí za to, si myslím. A možná zase to vede člověka i k tomu, že si jich víc váží, no, jako když prostě je nějakým způsobem omezený v tom, co může a co nemůže, no.